Proč na mě tak kouká? Ahoj chlapečku, víš, že tady nemáš co dělat? To je moje území. No to teda není. Běž si někam jinam. Tady nemáš co dělat. Šup, mařej. Moje území. Hele, přestaň. Teď jsem ti to řekl. To je Moje území. No tady jsem asi Moje. bez šance. Dobře, vyhrál si. S tebou se dohodnou nejde, jak vidím. Ty vole, co to? Ty jsi jako docela posrala, ne? Fuj, ty hovado. Já jsem nikdy ropuchu naživo neviděl. Jsi velká. Nevadí, když si tě jenom trošku dotknu. Jen malinko. Ježiši, co to? Proč tak pištíš? Proboha, co jsi udělal, že tak ječí? Ona to jen hraje. Já ji jen poladil. Přísám. Nevím, kde ty pudinky bereš. Ale jsou vždy skvělý. Hlavně to nesmí vidět moje máma. Jinak jsem v maléru. Počkej, slyšel jsi to? Ne, dobrý, falešný poplach. Jsem se trochu lekl, ale mi vypadaly z toho chlupy. Zítra se stavím znovu, ve stejný čas. Tentokrát sebou ven ten čokoládový. Já mám takový pocit, že mě někdo sleduje. Já už asi půjdu. A tohle tajemství si necháme pro sebe, jo? Výstřel! Výstřel! Kryjte se, kdo můžete! Jdou po nás! Uklidni Poplach, se! poplach, To je ze do prdele, střelnice. moje vejce! No to ne! Gary. Jdou pro vejce! Bože můj. Jdou pro vejce! Za co mě bože trestáš? Jsem teď střed pozornosti. Psí žirafa! No kamaráde, je mi tě popravdě. Ještě ty mě ser. Čekujte, jaké jsem si nechala udělat vlasy, heď. Akorát jsem teď vyšla ze salonu. No jde se na lov, to budu být teď nápadníku. No samozřejmě si dělám prdel. Jdu někoho vytrolit. Tak já těm dětskám donesu klacek a oni ho hned takhle debilně zaseknou. Jak se jim to vůbec podařilo tam dostat? Ukáž? Ne prostě, já se fakt na to akorát mohu vysrat. A ty se tlemíš čemu? Co s tím mám podle tebe tak dělat? Tak ty nové granule mě normálně ostřeli do úplného vesmíru. Já se cítím úplně skvěle. Všechno je tak barevný. Nechceš mě podbrát na vousech? Ne? To je otázka. No tak pojď sem. Jen si líznu. To máš ten nový iPhone? Aha, to je ta kamera. Počkej. To mi chceš říct, že toto jsem já? Tomu nevěřím. To si tam omylem zapla nějaký filtr určitě. Co to mám s krkem? A mě rostou i chlupy z uší. Ty vole měmlo, dej to okamžitě pryč, nebo to flusnu. Co tu dělá k sakru kaktus? Jak ses tu dostal? Aha, to je ta nová hračka. Ty vole, ten kaktus normálně ožil. Doříte, my tu máme démona. Slyšela jsi to, paničko? Ty jsi se včera dívala na tu hororovku. Já jsem říkal, že to byl špatný nápad. A teď tu máme demonický mluvící kaktus. Hele, kaktusáku, sice jsem vykastrovaný, ale pořád mám nějaký koule. Nehraj na nás to divadlo, otoč se. Rybičko, mkneš konečně? Hele, dítě, ty mkni. Já po ní určitě nemknu. Ty prohraješ, no tak, mkni. Ty vole, on má víc vykonané oči jak já. Tak co, rybičko, ty už nemůžeš, já to vidím. Oboha, jak to dítě to dělá? Já jsem jen had. Zrovna mám teď hlad. Dám si něco dobrého, křupavé a chutného. Ale nevím čo. Dory, tobě hráblo, kam plaveš? Přestaň, však se boucháš do země. Co jsem to chtěla? A už vím. Dory, prosím tě, pro Krista přestaň, ať tě nevidí hlavně Nemo. Kdo je Nemo? Co? Pozor, co to tu je? To jsou ti naši fanoušci. Rád bych jim něco sdělil, ale musím blíž. Počkej. Jsem to tam nedávej. Jo, ty mu můžeš dát pusu. Ta byla pěkná. Stála za to. Ale počkej, ta druhá zkouší co? Ještě špulí tu pusu, Ježišimarja. Ta se mi nelíbí. Já to nedám, já musím vystartovat. Stačí! Nechme ho kamoše na pokoji. Vyčistím si ten můj jazyk a jdu se podívat na ty malavence. Tyjo, tu není. Kde zase jsou ti malavenci? K sakru, jak vlastně vypadají? Ježiš, já to zapomněl. Ťuk, pane mravenec, jste doma? Brácho, nechal jsi mi tu taky něco? Nenechal. Potřebuješ tou dýní co nejdříve zmizet, než se ten zemědělec dozví, že mu jedna ze tady náhle zmizela. A vlastně je mrkev. Co to je za dýní, to nejde ani vzít. Ale příště vezmu ty rajčata a na tu dýní šefa k vysedu. Zdravím tě, poutníku. Co tě k nám přivádí do pralesa? Co? Jaký hajl? Doufám, že to není něco s hajlováním. Ona se směje. Ty vole, rychle jdu pryč. S tím nechci mít nic společné. Musím zařadit 3. No, nesměj se. Chvilku mi to bude trvat. Haha, musím přidat barvu, že mi teď něco docvaklo. Asi jsem to s těmi ořechy a semínky trošičku, ale že fakt trošičku přehnal, no. Ale má to výhodu i nevýhodu. Výhoda je, že mám zásoby tak na 3 zimy. No a nevýhoda, že jsem vlastně nevlezu domů do nory.
Co to je? Já s dovolením potřebuji projít. Mě to nechce pustit. S dovolením? Sakra, jak mám projít? Ono je to nechce pustit dál. Co mám teď dělat? Paničko, to udělat tak úzké dveře. Sakra, já ten klacek potřebuji dotáhnout domů. Já nemám se s tím hrát. Hloupé dveře. Nepřestanu, děvčátko. Na to zapomeň. No nepřestanu. Ne. Já jsem tu král. Stop, you're scaring Nepřestanu. me. Ta ruka je You're moje. scaring me. Nebo co? I said, Nebo co? Neuděláš s tím nic. stop. A being nebo rigid. co? Hej, co tu skrýváš v té ruce? Něco cítím, ukážeš mi? Co to tak může být? Ty vole, tu nesmí nikdo vidět. Je čistý vzduch? Jestli to někdo uvidí, tak jsem úplně v prdeli. Ukáž, otevři tu dlaň. Ořech, ty vole, já to věděl. Musím být furt ve střehu. A to nikdo nevidí. Počkej. Tyjo, nic něco zdálo. Ne, dobrý. Je to vše? Co to bylo? Ne, nic. Je to všechno? Ukaž mi tu ruku. Dej mi, to jako fakt, jenom jeden ořech. Ty bez tak máš jich víc. Ale co to bylo za ořech? Nová chuť. To nevím. Kulka, děkuju moc za ořech. Ty vole, tam ještě něco je? To jsem ještě nezažil. Mohu si přičuchnout? Kamera. To je kamera. Ty, chovej se k té mé mrkvi pořádně. To je mé jídlo. Co hledíš? Strouhej to normálně. Už to máš? Děkuju. To není vše? Vysvětli mi. Proč to liješ do misky? Proč tam dáváš pro boha jogurt? Ježiši, to je vražená kombinace. Se z toho akorát tak poseru. Co? Řekl jsem něco špatně? A on si to jen tak maže na obličej. Moc ti to nepomohlo. Zlatá rybo, mám 3 přání. Počkej, kam zmizela? Jestli na mě ještě jednou sáhneš s tou vodou, tak ti rozkrámnu ten tvůj úsměv. Ty vole, připadám ti jako zasranej hadr? Rybo, kde jsi? Já tě potřebuju. Hoši, no tak pojďme, za chvilku je konec, musíme to obrátit. Andrea Pidlo, ježiši, to je kočka mi, dělej, nadej mu to, Pidloga! Takže moje první přání je, ty vole, kam jsi zase šla? No nazdar člověče, jmenuji se Mrňouš a dnes ti něco krátkého o mě sdělím, tak poslouchej až do konce. Jsem malý přátelský pavouk, který miluje lezení po prstech, i když je to občas fuška, musím přiznat. Najdeš mě normálně v přírodě? Ne, aby tě po videu nenapadlo, že se mě vydáš hledat do křoví, co ti roste za barákem, jo? Když se ke mně budeš chovat s respektem, tak slibuji, že tě na oplátku nekousnu. Ale když už tě kousnu, tak počítej, že se z tebe určitě Spider-Man nestane. Teda zatím se to nestalo. Třeba budeš první? Mě by si ale neublížil, že mám pravdu. Přeji ti hezký den. Čau. Bože, co tam ta kočka zase provádí? Děláš si prdel? Takhle si ustřít na hlas, když tu jsem? Pačičky, páneček koupil botičky, tlapkama se šťouchají, debilně na sebe koukají. Do prdele, ty si to znova zapomněl. Jo, mně se to furt dokola máš vůbec v té tvé hlavě něco? Už to děláme po páté, sakra. S takovou to na ten TikTok dnes nevydáme. Už to vím, teď to zvládnem. Soustředíš se? Teď už tak na 100%. 2, 1, teď. Pačičky. Páneček jen 2 kočičky. Ty si ze mě děláš znova prdel. Co tu máme dobrého? Wow. Hele, šláčku si beru já. Hej, ty ses posral, ne? Toto je normálně zlatý důl. Borec tu má snad každý produkt z Lidlu. I chleba dokonce. Ten tam dělá co? To nechápu. Neříkal jsi mi náhodou, že se tížeš špatně? Za to já mám bananový průjem už přes 7 let. Co tu chceš? Nevidíš, že zrovna vykonávám potřebu? To chceš dokumentovat mé sraní? No, sere se mi dobře. A teď vypál. Hele, chápři, kdo to je? Hej, What the co děláš? Ty seš teplej. Máš jinou orientaci nebo jak? Hej, more, to jsou moje špeky. můj chábr není teplej. A já taky. Je to jednoduchý. Aby si představoval samice, musíš chodit jako alfa samec. A jak? Hezky zpříjmeně, s hlavou nahoře, koukat se do očí. Pozor! Do prdele! To se nestalo. No, tohle to dopadnout nemělo. Neumím plavat. Pomůžeš mi? Ty se nauč nejprve dívat po nohy, jo? Jo, moc vtipný. Počkej, až vylezu. Ty dostaneš. Ježíš, nebruč. Tohle je teď můj pelech, jasný? Dobře, no. Ale to není fér. Chlapečku, život není fér. Ten tvůj pelech je hodně pohodlný. Neříkej. Co ten můj? Stojí pěkně za hovno. Dnes jsem ji viděl znova u horady. Úplně jsem automaticky stůnul. Chtěl jsem zapůsobit, víš co, tak jsem se narovnal. No ale zápětí jsem zakopl a spadl na hubu. Víš, co na to řekla? I a. Klasika. Dum.
Brácho, tak to je skvělý beat. Dobrá hudba. Hej, co jako myslíš, že děláš? Dej tu placku pryč. To jako nevidíš, to je můj golden chain. Modlí se, ať to nejsou tvoje otisky, jinak je po tobě. Pane, prosím vás, pane. Jo, potřebuji se zeptat, já se trochu ztratil. Nevíte náhodou, kde je tu nejbližší cesta zpět do moře? Chodím tu v kruhu snad 2 dny. Ty vaše lesy jsou pěkně na prd, kde je nějaké značení. Nejde se tu vůbec orientovat a do toho jsem strašně vyčerpaný. Já na to kašlu, nechcete si mě vzít radši domů? Já jsem takové hodně štěňátko. No tak pojď! Au, má hlava! Počkej, kdo jsi? Spíš kdo jsi ty? A kde to vůbec jsem? Já nevím, teď jsem se tu objevil. Kamaráde, tak tohle, To je prostě skvělý výhled, co ty na to? Máš pravdu, tak úžasný výhled to je. Jo, Lovadirova, jsem si zapomněl ty čočky, vše je rozmazaný, kde to kurva jsem? To je už ráno, já ještě stávat nechci. Vlastně toto světlo. 333 stří. Hej, potřebuješ něco? Co to? No nešetři s tím, pořádně mi to Milana vydrhní. Božínko, v takovém vedru se mi nechce nic dělat. Který imbecil se rozhodl takhle pozdě večer vrtat? Počkej, my nemáme vrtačku. Ty kokos. Já něco zahla? Co to? Nazdar! To ne, to je ten parazit! Já ti dám parazita, ty! Ježíš, ten je roztomilý. Ne, on klame, nevěř mu! Kam zmizel? Kolik vás tu je? A co to všichni držíte? Vy jste přinesli jablka? Ta úplně zbožňuju, je jich tak nejméně 50. To jsou normálně Vánoce. To je úplně zanesený. Proč přestáváš? Čistí dál. Jako, já tě radši budu kontrolovat, ať to děláš pořádně. Slyšeli jste to? No tak pojď, ne? Hej, Co? já jsem připravený se utkat soubojí. Prosím no tě, tak dělej, zmístit stávej, drsňáku. měl by se Au, mě bát. co to bylo, to bolelo. Tady, no ty vole, já jsem ti nechtěně utrhl pár vlasů. Cože Ty jsi? vole, on mě byl zabije. vtip, ne? To je totální pleš. To už nedoroste, já to utrhl i s kořenama, já debil. Pojď sem, ty mami, skrčko, pomoc. já tě vytrám taky. Jo, já tak miluju ty tvoje tvářičky, jsou takový správně baculatý, to je teď manová antistresová hračka. Nic proti, jo? Mě kounky jak čerstvě upečený koblížek. Ňu, ty můj malý prdelatý koblížku. Mám tě! Přede mnou neutečeš! Pořád z toho brečíš? Promiň no, to bylo jen ze srandy. Moc tě prosím, až bude příště znova pršet, tak mě prosím ven už netahej. Co to tady máme dobrého? Vypadá to lákavě. A nechystal ses to všechno sní sám beze mě, že? To bych ti ani nedovolil. Dej mi kousek toho hovězího. Ve správný čas na správném místě, já to miluju. Počkej, ty jsi kdo? Počkej, brácho, neříkej to. Ty jsi fakt čura. Už za chvíli půjdu spát. Ty vole, můj nos. Co to kurva bylo? Co se stalo? Počkej, staříku, nikam nechoď, dáme spolu ten sparring, ne? Já tě budu šetřit, nebuď posera. Hej, já to prodám, nechám tě vyhrát, věř mi. Ne, nemám hlad, dejme se pak. Ten blázen si fakt myslel, že ho nechám vyhrát. Ha, to nikdy, maximálně jen přes mou mrtvolu. Klokani žerou první. Os! Mám skočit po tom světlu teda? Ono by se ale rozbilo. Ne, kašlu na to. Bude průser. A nebo jenom do něj aspoň trknu. Určitě se nic nestane. Jenom tlapku na to položím. No, raději ne. Já bych to zase rozbil. Tak ty nové granule mě normálně ostřeli do úplného vesmíru. Já se cítím úplně skvěle. Všechno je tak barevný. Nehleď tak na mě, já ti tu ruku nepustím. Nevzdoruj se, nebo přiletí facka. No nemáš šanci, ta ruka je teď má. Prosím tě, buď opatrná, ať se ti nic hlavně nestane. Jsem ti hned v patách, jo? Juhu, ty jsi to zvládla, jsi šikovná. Chceš ještě? Dobře, ale já půjdu teď pro jistotu první. Neboj se, počkám tě dole. Juhu. Pomalu, nikam nespěchej hlavně. Zvládneš to. Sedni si, tak. Jo, super. To je paráda. Na to jsem čekal celou zimu. You enjoying the sun this morning? No to si píš, konečně je to teplo zpět. Nechceš si ke mně přidat? Neboj, nestyď se. Ukaž to pod pážo. Určitě není horší jak moje. Ty
Kokos, neříkej, že se vrátil covid. V žádným případě ti držet za ruku nebudu. Na to zapomeň. Zápach. Přede mnou se jen tak neschováš. Cítím, kde se zrovna nacházíš a mám tě. Na čem to zrovna sedíš a proč máš gatě dole? Lepší způsob, jak si pořádně vyčistit tu mouři, ani neznám. Co to z toho bych vyvádíš? měl dostat nějaké ocenění. To nemyslíš vážně? Proč? To myslíš, že jsem celou dobu z toho pil? Prosím tě, ty toho tolik nevíš. Moje cesta, moje cesta. Ha? Kdy jsem skončil? Moje cesta, moje cesta. Tady jsou ti lidi, já vás sežer! Počkej. Ona si mě natáčí. Budu dělat loupého, že je nevidím. Mám mobilu docela homa. Tak jo, jdu na to. Ty vole, kde ty lidi jsou? Vůbec nevím. Já je nikde nevidím. Teď to oběhnu a poběžím za něma. Čeče, koupil si ten banán, jak jsem tě prosil. Ty ho fakt máš, ty jsi blázen. Díky moc, já si ho vezmu. Demio, co to má teď znamenat? Já to nechápu. Ne, prosím nejezo, nic mu nedělej. Na kolena tě prosím. Aha, dobrý, ty to jen otevíráš. Můžu si ho už vzít? Prdelky sraničky, to by ti šlo, že? Frajírku. Kdyby si jenom lehce kousl, tak bys mě naštval. Hele, ty vole, co to? Kdo to jako je? A ty vole, co na mě tak hledí? Než jsme si pizzu na 100% neobjednávali. No nic, vytahuju drápy, ať se trochu chlapec posere. Co pro boha dělá? To vypadá na nějakého autistu, bych řekl. Nebo opilce? Asi spíš jo. To vypadá, že jeho koníček je chlast. Se furt kymácí ze strany na stranu. A jo, ty vole, ten má dost. Mě tak strašně zajímá, jestli někdy vůbec překonáme těch 50 000 odběratelů. Máme strašně skvělou komunitu. Hele, ahoj, kde jsi tu vzal? Tyjo, to je náhodička. Já mluvím o komunitě a narazím přímo na tebe. To je osud. Hele, Co? lidi začínají chodit. Fakt, ty vole, mě svědí strašně nos. Hej, brácho, narovnej se. Rád bych, ale Bože, nemůžu. to je trapné. Proč to tak do prdele svědí? Všichni na tebe hledí. Au, i prdel mi to chytlo. Prosím tě, ovládej ty vole, se. to je nějaká blecha. Mami, Už jí máš? jo, už jsem jistně tu svým. Kámo, kde jsi, prosím tě, To ty dneska svědí. kopal? Dnes jsem kopal jenom jednu noru poblíž řeky. No. Ty vole, co to? Tak to je jasný. Kurva, mě zase něco kouslo. Co to? Pro boha, to jsem trochu nedomyslel. Co teď? Ale v klidu, jsem kočka, já to zvládnu, nemusíš mi pomáhat. No, jo, tak nakonec musíš mi pomoct. Do řidi, já už se neudržím. Pomoz mi. Ty vole, my jsme že ale úplně stejní. To teď je jakože v trendech? Aspoň mít pravdy brýle, mám na křivo. Díky, dvojče moje. To byl zase nápad. No já se poser, ty vole, a to si mi dala co na tu mou hlavu. Vypadám jak nasraná matematikářka, no tak to nedám. Jo, tak já jsem vyhrál jackpot. Lepší hlazení si přát ani nemohu. Od první chvíle, co jsi mě našla ztraceného u cesty, jsem padl do rukou té nejčistší duši. Já tě miluju, na to ti nikdy nezapomenu, paničko. Hele, prosím tě, kde jsi zapomněl, chlupy? Nechtěj mě nasrat. Parchante, Dnes venku muselo asi hodně foukat, že ti odletěli. tobě hrabe? Co to do tebe ty vole vělo? Dost! Co asi tak chceš cítit, když nemám srst? Stačilo mi. Fuj, cítím z tebe smrad. Jo, a ty za chvíli ucítíš mou pěst. Ahoj, Děkuju, holčičko, vůbec na to počkej, nemyslím. padají ti vlasy do očí, pomůžu ti. Teď je to lepší, nemám pravdu? No, super. Počkejte, kam to Dal jdete? se dítě, na které si flusnul. Já to nemyslel špatně. No a dneska to bude bez bitky? Jo, dnes se mi nechce. Dobře no. Hej, Co to mělo být? musíš být připravený na vše. Jako to nebylo Dívejte, pěkný. dozadu, dopředu, všude. Fakt dobrý, no. Tak co, dáme ten souboj, padavko? Ne, už se mi nechce. Teď se budu vyhřívat. Nechceš mě podbrát na wolfech? Ne? To je otázka. No tak pojď sem. Jen si líznu. To máš ten nový iPhone? To je zase počasí. A ta pláštěnka je úplně ale na hovno. Jsem stejně mokrý. Prosím tě, půzně dovnitř, to je sračka! Au, do prdele, fakt už! Jestli mě ještě jednou pustíš ven v tomto sajrajtu, tak přísahám na všechny koně svaté, že ty tvé vousy sežeru, rozuměl? No jen si to užívej, dokud můžeš, kočičko. Do pekla s tebou. To máš za to, že si mi tu mou paničku přebrala, ty mrcho. Ta vaše společná mazlení dříve nebo později stejně skončí. To se už nezmění. Jo,
já to tak miluju, to tvoje každodenní hlazení. Takhle bych mohl usínat co večer za večerem. Jde ti to? Ne, přestaň, nešušni se. Nekaž mi ten můj poslov. No jo, já tě taky mám tak moc rád. Opravdu moc. Schválně, co se stane, kdybych to ukousl? Ha, nic. Tati, musím Jo? něco ukázat. Tohle jsem se naučil v rámci sebeobrany. To jsem zvědavý. Jsi ready? Tak ukáž. Ty kráso. Pozor, si mě málem trefil, ty ninja. Neboj, já už to mám promakaný. Mamce to neukazuj. Nadešel mi čas všem ukázat, kdo je tu pánem tučňáků. Ať se ti daří, držím ti pěstí. Jo, díky. To řekl, jako by se něco mělo stát. To nemyslí vážně, ne? Dámy a pánové, jste připraveni na... Už jsem tady pod vodou, Co to je za tvora? Nemusíš se bát, je to člověk. To je on? Nekece, spíše přátelsky než nebezpečně. Zkusím se tě dotknout, doufám, že nekoušeš. Tyjo, to jsou oči. Jo, já jsem se dotkl člověka. Já si za ní omlouvám, on nikdy předtím žádného člověka neviděl. Měj se hezky. To je vtipný, ahoj. Počkej na mě. Já tě v té vodě vymáchám. Ha, tak pojď. To je všechno? Co je? Už nemůžeš, nebo co? Ne, ty jsi tak slabounkej. Dostala se mi slaná voda do pusy. Aha, takže budeš to sádět na vodu teď, jo? Víš, jak je to nechutný? Ježíši, kdyby se dostala vodička do pusy. mám to na jazyku. A nechceš udělat malá? Strašně vtipný. Chceš nakopat prdel? A co uděláš? Co uděláš? Kamaráde, ty si koleduješ. Tak se ukaž, co v tobě je, ne? Zmlkni. Zatím si byl pod vodou ty. A dost, pojď sem. Konečně. Ty vole, ta debilní suchá tráva. Koušou mě z toho brutálně, ale že brutálně koule. Ty vole, to nechce povolit. Co s tím mám? Neříkej mi, že jsem chytil už klíště. Už to přestává. Ještě chvilku, pravá strana. Jo, konečně, s takovou se mi ven chtít nebude. No co, víš, jak je to nepříjemný? Motýlku, nekousni mě, jestli mě kousneš, sním tě. Já nekoušu, ty vole, ono to i mluví. Banán je Hej, to kamu, nejlepší prosím tě, podáš mi kus toho ovoce. jablka? Jablko? Hej, slyšíš mě? Slyšel jsem jablko. Máme zelené, On usnul červené, úplně stejně jako granátové. včera. Všechno je sladké a šťavnaté.